17. listopad, den, kdy si připomínáme odvážné činy českého studentstva. Brno svým obyvatelům nabídlo bohatý program. Jednou z akcí byla karta pro nového prezidenta, která se letos konala na Moravském náměstí. Organizovali jsme i loňské červené karty proti Zemanovi a řekli jsme si, že letos je potřeba postoupit dál a rozvířit debatu o tom, kdo by teda měl jít na jeho místo. Takže proto jsme se rozhodli udělat takovou neoficiální volbu budoucího prezidenta. Hodil jsem Elišku Wagnerovou, protože si myslím, že to je kandidátka, která bude spojovat společnost. Myslím si, že pana prezidenta Havla už asi jen tak někdo nenahradí, ale paní Wagnerová by to mohla určitě... Mohla by být to jednou z osobností, která se o to pokusí. Největší zájem byl o akci 17. studentský 2015, kterou v univerzitním kině Skala pořádala Masarykova univerita. Takže akce 17. studentský je akce, kterou pořádáme ve spolupráci se spolkem absolventů a přátel Masarykovy univerzity letos po druhé a co se týká programu o 15:30 nabízíme našim hostům velmi zajímavou debatu pana Hesse, což je vnuk velitele koncentračního tábora a paní Bašan, což je izraelská novinářka, která zažila období druhé světové války zprostředkovaně přes svoji maminku, která přežila koncentrační tábor a její babička zemřela v koncentračním táboře. Debata je doplněna o doprovodný program. Před samotnou besedou probíhá dokumentární film Živý mrtvý, svědectví z továrny na smrt a následně večer připomeneme pana a zásluhy pana Vintna jak filmem, tak následně debatou. Právě jsem teďka byla na projekci vlastně ohledně Osvětimi a dokumentu a celkem to na mě zanechalo silný dojem a zrovna se chystám taky na diskuzi. Zájem o diskuzi Lidskost versus barbarství byl tak velký, že kapacitní podmínky kina Skala byly nedostačující. Proto se diskuze živě promítala zde, na nádvoří místodržitelského paláce. Pozvání přijala i ministryně školství Kateřina Valachová. Jsem jako ministryně školství velmi hrdá na to, že studenti hájí spravedlnost a právo stále a věřím, že v České republice jsme v tomto ohledu zcela bezpečí. Stejně jako váš rektor cítím velkou souvislost dnešního dne a připomínek toho, co se stalo v roce 1939 a během války i se stávajícími brutálními teroristickými útoky ve Francii. A právě i k uctění památky obětem teroristických útoků ve Francii lidé využívali státní svátek a přišli zapálit svíčku na pietní místo na Moravském náměstí. Pietní místo vzniklo i u sochy Tomáše Garrigua Masaryka na Komenského náměstí, kde lidé zapálili svíčky za oběti komunistického režimu. Já jsem 17. listopad jako zažila intenzivně, takže pro mě je to opravdu významný den. Zúčastnila jste se demonstrace v roce 89? Ne, nezúčastnila. Já vím, že jsem se zúčastnila 28. října, to jsem byla v Praze a tam nás trošku pokropili těma vodníma dělama, takže jsem to opravdu věřila, že to tak všechno je. A myslíte, že by dnešní studenti byli schopni něčeho podobného, nějaké podobné velké akce, která byla v letech 39 a 89? Já myslím, že ano, já jim věřím. Ve večerních hodinách kino Skala promítlo dokumentární film o Nicholasu Vintnovi Síla lidskosti, který ukončil letošní 17. studentský. Pro Muni TV Tomáš Klíma.